Oslovím vás jedním jednoduchým oslovením, nebudu vyjmenovávat kardinály a biskupy a kněze a už je vyjmenovávám, že? Ale oslovím vás jedním oslovením, milí mladí lidé. A neodvážil bych si to takto říct, kdybych neznal slovo svatého Augustína, které jsem dokonce měl jako motto na primičním oznámení. Svatý Augustín řekl, hledejte Krista, abyste zůstali mladí. Milí mladí lidé, mám promluvit katechezi, čili nějaké vyučování na téma Učiň mě, Pane, nástrojem. Je to už v pořadí 3. katecheze na tomto světovém setkání mladých v Krakově. A není možné nepomyslet při tomto tématu na krásnou a známou modlitbu svatého Františka, který se modlí a my ji zpíváme, také ji máme v kancionálu. Učiň mě, Pane, nástrojem. Udělej ze mě nástroj svého pokoje, abych přinášel lásku, kde je nenávist, odpuštění, kde je urážka, jednotu, kde je nesvornost, víru, kde jsou pochybnosti, pravdu, kde vládne blud, naději, kde je zoufalství, radost, kde je smutek, světlo, kde vládne tma. Pomoz mi, Pane, abych netoužil po útěše, ale abych těšil, abych netoužil po porozumění, ale snažil se rozumět, abych netoužil po lásce, ale abych miloval. Vždy ten, kdo dává, dostane. Kdo odpouští, tomu je odpuštěno a kdo umírá, vstává k novému životu. Evangelní podobenství o milosrdném Samaritánovi je na první pohled příběhem, ve kterém vlastně Ježíš ani nevystupuje. A přece toto podobenství nese zřetelně jeho stopu, protože nikdo jiný než on by nemohl toto vyprávět. Ti, kteří měli mít slitování, kněz a levita, kráčejí dál, cizinec má soucit s polomrtvým, ošetří ho, pečuje o něj, po svém návratu z cesty o něj nadále stará. Pouze Ježíš může toto vyslovit, ale ne pro své nějaké humanitární cítění, nýbrž protože on sám všem lidem nad míru, to znamená bez míry, to znamená božským způsobem, dává to, co přinese všem lidem. To, co konal právě onen cizinec. Můžeme říci, že ten Samaritán je Ježíšovým pseudonymem. A jestliže znalci zákona je řečeno stejně jednej i ty, pak je vlastně on pozván k následování Krista, tak jako my. Velmi rád bych si přál, mladí lidé, vás povzbudit ke 2 věcem. První je celkem jasná. Jdi a jednej stejně jako Ježíš. On je ten milosrdný Samaritán, který se sklání k tobě, ke mně, ke každému člověku se svým milosrdenstvím, odpuštěním, uzdravením a láskou. Druhá věc, kterou bych vám chtěl říct, je možná trochu překvapující. Říkejte lidem kolem sebe, aby jednali podobně, jako jednáš ty. Řekneš, že to nemůžeš tak dělat, protože tvůj život není v tom nebo onom směru úplně příkladný. Ano, rozumím ti. Jsem na tom podobně. Ale pak se musíme vrátit k té první věci a prozkoumat,
nakolik jednám, smýšlím a mluvím jako Ježíš. A to jsou spojené nádoby. Napodobovat Ježíše a proto být příkladem. Zdá se ti, že by to byla pýcha, kdybys říkal napodobujte mě, jak to říká třeba svatý Pavel? Neboj se, není to pýcha, protože jestliže žiješ s Ježíšem, tak dáváním sebe za příklad vlastně vyzdvihuješ Ježíše, který žije v tobě. A aby ses náhodou nestala pyšnou nebo pyšným, věř, že Ježíš ti připraví mnoho situací, kdy tě upevní v pokoře. Chtěl bych v druhé části teď dát takové 3 skutečné příběhy, které by mohly být, milí mladí přátelé, inspirativní pro nás, pro všechny. Možná znáte protestantského teologa Viléma Busche. A on vzpomíná, že jednou tak seděl v hotelu u oběda. Tu do restaurace vstoupil jakýsi pán a řekl, před chvílí jsem tady zapomněl peněženku. A vedoucí se ho zeptal, který číšník vás obsluhoval? Muž se rozhlédl okolo a rozpačitě řekl, to už opravdu nevím. Nedíval jsem se na něho. Co je na tomto příběhu zajímavé? Proč vám ho říkám? To, že číšník ho minulou hodinu, celou hodinu obsluhoval a host se ani na něho nepodíval. Může to být také naše situace. Chodíme kolem sebe jako netykavky. Víte, že žiju v Českých Budějovicích a pocházím z venkova. Já tam zavádím venkovské mravy. Lidé na vesnici se zdraví. Já všechny v Budějovicích zdravím. Někteří mě znají, tak je to nepřekvapí, někteří si ťukají na čelo, ale to nevadí. Já se držím slov té písně, jeden pohled, úsměv stačí, pohled, úsměv a hned máš o bratra víc. Čili ten host se nepodíval na toho, kdo mu hodinu sloužil. Druhá událost. Básník Rainer Maria Rilke chodil každodenně na univerzitu se svou přítelkyní. Možná někteří tuto událost znáte. Tam u chodníku se dávala jedna žebračka. Někteří kolem jdoucí tu a tam něco hodili, nějakou drobnou minci, jiní zase obcházeli velikým obloukem naprosto bez povšimnutí. Rilke se jednoho dne rozhodl, že místo drobné mince dá této žebračce něco jiného. Přistoupil k ní, vložil jí do ruce krásnou červenou růži. A teď se stalo něco naprosto nečekaného. Žebračka, která měla vždycky sklopené oči a nedívala se na nikoho, pozvedla hlavu a na její tváři se objevil úsměv. Políbila básníkovi ruku a řekla, děkuji vám, přece mě má někdo rád. Zvedla se a odešla. Místo, kde každodenně usedávala, zůstalo celý týden prázdné. Přítelkyně Rilkeho se tomu diví a ptá se básníka, z čeho teď celý ten týden žila ta žebračka.
A básník jí řekl, no přece z růže, kterou jsem jí dal. A nakonec básník po svých zkušenostech vyznává, každý člověk, kterého potkáváme, potřebuje lásku. Musí mít někoho, kdo ho má rád, komu může důvěřovat, o koho se může opřít. Každý člověk. Matka Teresa, jak víte, říkávala, ti chudáci nechtějí jenom chleba, nechtějí jenom oblékat, nechtějí, abychom je někam ubytovali. Oni v podstatě touží po lásce, aby je měl někdo rád. Lásky nebude nikdy dost na tomto světě. Pane, učiň mě nástrojem svého milosrdenství. A třetí krátký příběh, když ve 30. letech minulého století emigroval do Francie ruský známý filozof Nikolaj Berďájev, a jako nový obyvatel tam měl zvláštní takovou schopnost pozorovat tamnější křesťany, a protože mu to pálilo, tak se vyjádřil takto. Řekl, že mu tamnější křesťané připomínají karikatury. Co tím myslel? Myslel na ty karikatury, jak je známe z novin. Obrovská hlava s výraznými charakteristickými rysy a jenom maličké, neduživé, zakrnělé ručičky a nožičky. Co to znamená pro nás, milí mladí přátelé? Možná máme dost náboženských vědomostí, to je ta obrovská hlava. Máme proštudované 3 jukaty. Pořádáme diskuzní kroužky, noční univerzity, různé konference, nekonečné zbožné řeči. Teď vám řeknu něco, co vás rozesměje. Jsou to moji známí a žijí v duchu spirituality focolare, celá rodina. A maminka něco vytýkala svým dospělým dětem. A oni tak napůl žertem, napůl vážně říkali, mami, to jsou ty tvoje známé fokokeci. To je ta obrovská hlava. Ale chudinké, podvyživené ručičky a nožičky. Tak to viděl Berďájev před 100 roky. Já když se podívám na vás, tak hlava je normální, ručičky dobré a nožičky vynikající. To nemůžu říct o sobě. Takže rozumíme tomu tématu, modlíme se a prosíme, Pane Ježíši, učiň mě nástrojem svého milosrdenství, své lásky. A přátelé, jestliže to budeme dělat den po dni, krok za krokem, okamžik za okamžikem, tak budeme nejenom šťastní v nebi, ale nebe bude na této zemi. Já si přeji, aby to nebe tady bylo nejenom v Krakově, v Českém centru, nebo potom na setkání s papežem Františkem, ale aby to nebe bylo na celé zemi. Abychom, když se modlíme, ať je tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi, aby tato země se postupně stávala Božím královstvím. A já vám za to děkuji, že vy určitě k tomu přispíváte. Milý otče biskupe, moc děkujeme za vaše nakoupnutí k tomu, abychom to moudro učině, Pane, nástrojem svého milosrdenství praktikovali ve svých životech. Děkujeme vám i za to, že jste svou pověstnou, zmiňovanou všudy přítomnost rozšířil i na oblast Krakova a za to, že jste také přijel i přes své zranění. Doufám, že vám mezi námi bude dobře. Moc děkujeme.